Опакованный в тип... Co dělá? To si děláš prděl za mě. What the fuck? What the fuck? Cože? To si děláš prděl. To si prděl za mě, mámo. To si děláš prděl za mě. Ty vole, tak to jsem nečekal, už ani... Tak to mě poser. Ona mi normálně... To jste... Tak tohle fakt nebylo domluvený, OK? To... Ty fíču. On počím si, no tak to je hoši. Tak tohle jsem nečekal teda. Si můžete říkat, co chcete. Že to bylo nahraný a tak tohle těžce nahraný.